vlastně pod ústí, vlastně řekněme po druhé na jaře, tak jak jste si to užil? No tak já myslím, že nejenom já, ale všichni jsme si to prostě náramně užili, protože se nám povedlo dát 3 góly a zahráli jsme si s chutí fotbal a prostě je to perfektní, máme 3 body a tak dále. Také z tribuny to vypadalo jako lehučce, že se prostě tam v úvozovkách jenom byl a dal gól, jak jste to viděl vy? No tak jako všichni vidí, že mi to jde jakoby hlavou a po standardkách, opět jsem to povrátil 2x a vlastně de facto po standardce a je to jenom dobře a jen tak pokračovat. Vy jste do toho utkání vlédli, první 4 hodina 20 minut byla na jednu bránu, byl to váš cíl, záměr? Určitě my jsme si řekli, že prvních 15 minut prostě se pokusíme na ně vlítnout a jsem to teda musím přiznat nejenom já, ale všichni kluci jsme to měli po těch 20 minutách plný zuby, že to bylo vidět, ale podařilo se nám ten gol dát, a což byl náš cíl. Vy jste měli vlastně oba vstupy do poločasu výborný, takže i na to se soustředili. My jsme si zase v kabině řekli na ten druhý poločas, že opět na ně zkusíme 10 minut vlítnout, což se nám zase povedlo, a pak je to 2-0, hraje se vám o hodně líp a dobře se to povedlo. Hmm. Tak kdybyste to brali ve středu, takovýhle výsledek zápas? Tak určitě, aby, prostě je jedno, jestli to skončí 1-0 nebo to, ale potřebujeme 3 body a doufám, že ve středu se nám to podaří zase. No. 4 kroky, ano, všichni to víme, ale musíme to dělat postupně, to pucle se skládá, takže teď máme další puclík a teď se budeme prát ten další. No. Hmm. Tu choreografii jste si připravili už dopředu? Já jsem to Karlovi sliboval, že prostě, když se nám podaří dát, já jsem řekl, je jedno, kdo dá ten gol, ale že prostě se pokusíme mu zahoupat, máme je. Tak jsme mu zahoupali, jsem rád, že se všichni kluci přidali a myslím, že to k tomu patří. Jako trochu teďka proškolíte jako otec? No tak samozřejmě, on už se kolikrát takhle ptal, no já mu teď tady jako říkám o plínkách, kolik tak a to. A tak on je připravený, myslím, že dobře. Super, děkujeme. Levýho záložníka dneska vpravo, byl to nějaký taktický záměr, jsem soupeři? Vůbec ne, já hrávám vlevo, vpravo, mi se to střídá, ať je to v jednom druhinku, takže mi to je jedno. Trenéři mě na podzim využívali víc vlevo, teďkom na jaře hraju se víc vpravo, takže pro mě to je jedno. Byl jsi zase natěšený po té pauze kartní? Určitě jsem natěšený. Vlastně už se nám to krátí těch zápasů málo, já to nejře moc neodehrál, takže řekl bych, sil mám dost a budu se chtít vyžímat do konce sezóny, tak aby jsme udělali 14 nebo 12 bodů vlastně. Já vím, že ledujete, tak co se vám stalo? Nebo... Já jsem tady šel vlastně zdvojit Gaboru, on tam měl toho mlíku, naběhl jsem tam a on jak prostě se otáčel, tak mě trefil rukou nebo hlavou, já nevím, s něčím do nosu a spustila se mi krev. Snad to vypadá, že to nebude zlomený, takže bylo by to být v pořádku. Děkuji, já chci prvé řadě pogratulovat domácím vítězství a složenému vítězství. My jsme do toho utkání nastoupili tak, jak jsme si předsevzali před utkáním, tak, jak se nám podařilo předcházejících utkání. Domácí byli aktivnější, agresivnější, vytvořili si tam v začátku tlak, standardní situace, z jedné dali důležitou branku první. A my jsme dneska byli pasivní celkově, prostě ten výkon nebyl dobrý. A jestli chceme pomyslet na záchranu, tak musíme řadu věcí asi zlepšit, vrátit se k poctivé práci a takže já bych to ještě nějak více rozebíral, prostě vítězství domácích je naprosto zasloužené a my se musíme zlepšit. Děkuji panu Zachovi. Jak je dnešní důležitý duel viděl kouč Pivarník? Tak já samozřejmě musím povedat to, že jsme samozřejmě viděl jsem ho ještě minulý týždeň v Opave a viděli jsme, že to je silné kombinačné mužstvo a musím povedať, že my sme podali dneska excelentný výkon, kde chceli sme vstúpiť hodne aktívne do zápasu, dotláčať, vytvárať si štvrné situácie a povedali sme, že nechceme, alebo chceme to vôbec tak, aby Mos necítil, že to vôbec môže nejaký bod získať. A ja si myslím, že práve to sa nám po celý zápas podarilo, pretože dokázali sme samozrejme dať prvý gól, dokázali sme aj po tom prvom gole hrať hodne aktívne, snažili sme sa samozrejme napadáte rozhrávku supera a dali sme krásne tej goly a dali sme samozrejme ďalšie šance a jak povedal kolega, sme zaslúžené ten zápas dotiahli do víťazného konca.